Tak já si myslím, že to bylo dobrý, počasí bylo pěkný, všechno šlo tak, jak jsme chtěli, takže my jsme spokojení. Jaký změny ustavění na jutro? My zítra nestartujeme, protože vlastně bude startovat jenom Robert Stage za náš tým, protože my odjíždíme domů, protože Cup vlastně nám dneska skončil a příští ten odjíždíme na závody do Itálie, takže budeme sbírat síly. Okay. Jo, díky. Úplně všetkých já z dnešného dňa. V celkovom poradí, ale konec koncov korešponduje nám to s tou najrýchlejšou skupinou, z ktorej prichádzajú títo traja českí jazdci, tak to treba povedať, takže aj naše finále bolo české. Václav Janík, Dušan Everžil, Petr Trnka. No a samozrejme... Predstavujeme trojicu najúspešnejších v skupine E2SC od tretieho miesta. Petr Trnka. Česká republika, Norma M20 FC, na druhém místě Dušan Nevěřil, Norma M20 FC.